Žalm 102. Hospodine, vyslyš mou modlitbu, kéž k tobě pronikne moje volání. Neukrývej přede mnou svou tvář v den soužení mého. Nakloň ke mně ucho v den, kdy volám. Pospěš, odpověz mi. Mé dny se v dým obracejí, mé kosti jsou rozpálené jak ohniště. Jak zlomená bylina schne moje srdce, i svůj chléb jíst zapomínám od samého naříkání. Jsem vyzáblý na kost. Podobám se pelikánu v poušti, jsem jak sova v rozvalinách. Probdím celé noci, jsem jak ptáče, jež na střeše osamělo. Celé dny mě moji nepřátelé tupí, klonou mi a za potřešťance mě mají. Popelím jak chleba, nápoj slzami si ředím. Pro tvůj hrozný hněv a pro tvé rozlícení ty jsi mě vyvedl a srazil. Mé dny jsou jak stín, který se prodlužuje, usychám jako bylina. Ty však, Hospodine, ty zůstáváš věčně, budeš připomínán ve všech pokoleních. Ty povstaneš, slituješ se nad Sionem. Je čas smilovat se nad ním, nastala ta chvíle. Vždyť tvým služebníkům je v něm milý každý kámen a nad jeho sutinami je přepadá lítost. A budou se bát Hospodinova jména pro národy, tvé slávy všichni králové země. Protože Hospodin vybuduje Sion a ukáže se ve své slávě a k modlitbě bezmocných se skloní, jejich modlitbami nepohrdne. Pro budoucí pokolení je to psáno, aby lid, jenž bude stvořen, chválil Hospodina, že pohleděl ze svých svatých výšin, že Hospodin shlédl z nebe na zem, vyslyšel sténání vězňů a svobodil syny smrti. Aby na Sionu vyprávěli o Hospodinově jménu, aby v Jeruzalémě šířili jeho chválu, až se tam shromáždí v jedno národy a království a budou sloužit Hospodinu. Na té cestě pokořil mou sílu a moje dny zkrátil. Pravím, Bože můj, uprostřed mých dnů mě odtud neber. Z pokolení do pokolení půjdou tvá léta, dávno jsi založil zemi, i nebesa jsou dílo tvých rukou. Ta zaniknou a ty budeš trvat, všechno zvetší jako roucho, vyměníš je jako šat a vše se změní. Ale ty jsi stále týž a bez konce jsou tvoje léta. Budou zde přebývat synové tvých služebníků, jejich potomstvo bude před tebou stát pevně. Vítám vás u dalšího zamyšlení nad kajícími žalmy. Dnes se to týká žalmu 102. Srovnáme-li tento žalm s předchozím žalmem 51, zdá se, že žalm 102 se málo dotýká tématu osobní viny. Žalmista nemluví mnoho o své vině, ale spíš mluví o své tísni a utrpení. Říká, mé dny se v dým obracejí, mé kosti jsou jako rozpálené ohniště, jako zlomená bylina schne moje srdce, i svůj chléb jíst zapomínám. Verše 4 až 5. Žalmy, jako je žalm 102 a jiné podobné, vznikly v době národní katastrofy Izraela, který pro svou zpronevěru Bohu se dostal do područí krutých nepřátel. To nakonec vede ke zničení Jeruzaléma i svatého chrámu a dokonce k masakrům a deportacím obyvatel Jeruzaléma a Judé do cizí země.
do Babylonie. Žalmista je proto spíš obětí tragických událostí. Podobně jako se před našima očima odehrává dílo plíživé zkázy způsobené epidemií, tak před očima žalmisty se odehrává ještě daleko děsivější dílo zkázy a rozvratu. Ač je autor žalmu v postavení oběti událostí, uvědomuje si svůj podíl na katastrofě, která postihla jeho zemi. Nestojí nad ostatními se založenýma rukama nebo dokonce neobvinuje druhé. Říká, pro tvůj hrozný hněv, pro tvé rozlícení, ty jsi mě vyvedl a srazil. Verš 11. Boží hněv je v biblickém myšlení vždycky reakcí na hřích. Žalmista hledá útočiště a pevný bod uprostřed pro nás těžko představitelné bídy a zmatku. Žalm nám přináší pohled na další rozměr pokání, kterým není jen osobní vyznání viny, ale také změna myšlení. O jakou změnu myšlení tady jde? Jaký výsledek mělo jeho hledání? V čem našel pevný bod a naději? To jsou otázky, které je dobré si nad textem položit. Hledání nějakého pevného bodu a naděje není nic nového. Pro mnohé lidi, kteří bolestně prožili nestálost a křehkost tohoto života, šlo o rozhodující duchovní podnět. Dovolte malý příklad ze starších církevních dějin. Jde o historii vzniku snad vůbec nejpřísnějšího mnišského řádu, trapistu. Řád je známý svými přísnými pravidly, jako je vstávání ve 3 ráno, nebo celodenní střídání modlitby a fyzické práce, přičemž podstatnou část dne je uloženo mlčení. Česká verze názvu řádu trapista může svádět k představě, že název řádu má něco společného s trápením. O to ale vůbec nejde. Toto společenství vzniklo z hledání pevného bodu a naděje francouzským šlechticem Armanem Jeanem Le Boutillier de Rance, žil v letech 1626 až 1700. Jako mladík z velice dobře zajištěných poměrů byl pro svou výřečnost a veselost, eleganci ozdobou pařížských salonů. K jeho majetku také patřil zanedbaný klášter v městečku La Trappe. Podle jména byl opatem tohoto kláštera. Nikdy v něm ale nebyl. Majetek kláštera mu sloužil jen jako jeden ze zdrojů jeho příjmu. Jeho životem byly hony, plesy a společnost v salonech krásných dam, nikoliv pobožnosti a modlitby. Zlom v životě pana de Rance nastal se smrtí jeho vyvolené dámy, vévodkyně Marie de Avagur. Když se dozvěděl o její nemoci, spěchal na její zámek. Přišel ale pozdě. Hrobník už ukládal tělo jeho milované do rakve. Vedle na stole ležela na skrovaném hadru hlava jeho nejdražší. Hrobník to vysvětlil tím, že se jim do krátké rakve zemřela nevešla celá a tak ji musel zkrátit. Brzy poté zemřel také jeho blízký přítel. Obě tyto hrozné události panem de Rance otřásly. Uviděl marnost a křehkost života. Podobně jako dávný žalmista se ocitl v rozvalinách. Tentokrát ne nějakých staveb, ale svého života. Stáhl se z veřejného života. Po několika letech duchovního zápasu s pocity beznaděje a marnosti se stejnou energií, kterou předtím se věnoval zábavě, honům a plesům, se dal do organizování obnovy duchovního života městského společenství zasvěceného práci a modlitbě v klášteře La Trappe. Odtud se rozšířilo duchovní hnutí, která vedlo k zakládání podobných komunit nazývaných podle jména původu La Trappe, trapisté.
než jsou komunity trapistů rozšířené po celém světě, včetně naší země. Na rozdíl od pana de Rance, žalmista neutíká do zbožného ústraní. Možná už nemá ani kam utéct. Jeho modlitba směřuje dál než k vytvoření zbožného útočiště před hrůzou, zmatkem a nepokojem světa, ve kterém žijeme. Po vylíčení své nouze a bolesti nastává žalmu opět celom. Žalmista obrací svoji pozornost na Boha. Vstanou mu zjednodušeně řečeno dva obrazy, které mu poskytnou útěchu. Je třeba předestat, že jde o zvláštní druh útěchy. Jako lidé moderní individualistické doby hledáme spíš osobní útěchu a povzbuzení. To například vede k tomu, že se část křesťanských kázání stala bezděky jakousi křesťanskou verzí řečí odborníků na zdraví duše, psychologů, kteří se usilují zahojit naše duševní bolesti a rány. Jinou možností je naplňovat křesťanské obsahy právě motivačních řečníků, kteří mají za cíl pozvednout naše pocuchané sebevědomí a ujistit nás, že náš život bude úspěšný a vítězný. Uznáváme potřebu psychologie a souvisejících medicínských oborů pro naše duševní zdraví, nebo potřebu motivačního výcviku pro leckdy obtížné pozice v managementu a obchodu. Věříme, že Evangelium Kristovo může přinést pokoj duše a uzdravení do osobního života i pomoc při zvládání nejrůznějších osobních obtíží a krizí. Nelze ale ztratit ze zřetele, že cíle křesťanské víry leží výš než v naplněném a úspěšném pozemském životě a uspokojení nejrůznějších potřeb našeho zmítaného lidského já. Z druhé poloviny žalmu se totiž těžce zkoušené žalmistovo já nějak vypaří. Jak je to možné? Souvisí to s těmi již zmiňovanými pohledy na Boha. První pohled souvisí s božími sliby na obnovu božího lidu. Půjde o obnovu v hmotném slova smyslu, protože Hospodin vybuduje Sion, verš 16. Na to navazuje další líčení biblických knih o obnově Jeruzaléma a chrámu, zejména knih Nehemiáš a Ezdráš. Dojde i k návratu zajatců z Babylonu, protože čteme, vyslyšel sténání vězňů, osvobodil syny smrti, verš 21. Ale především jde o obnovu duchovní. Lidé budou opět uctívat a chválit Boha. Verše 19 až 22. Žalmista má dokonce naději pro celý svět, protože vidí spojení i lidí neizraelského původu ve společné chvále a uctívání. A budou se bát Hospodinova jména pro národy, tvé slávy všichni králové země. Verš 16. A dodává, až se tam, myšleno na Sion, shromáždí v jedno národy a království a budou sloužit Bohu. Verš 23. Tento pohled tedy souvisí s božími plány pro budoucnost. Druhý pohled začíná žalmistovým krátkým obrácením k vlastní tíživé situaci. Říká, na té cestě pokořil mou sílu a moje dny zkrátil. Pravím, Bože můj, uprostřed mých dnů mě odtud neber. Verše 24 a 25. U toho ale žalmista nezůstane. Jeho pozornost se obrací k dílu, které koná Bůh ve stvoření jako jeho stvořitel a utržovatel. Říká, dávno si založil zemi i nebesa, jsou dílo tvých rukou, ta zaniknou a ty budeš trvat, všechno zvětší jako roucho, vyměníš je jako šat a vše se změní. Ale ty jsi stále týž a bez konce jsou tvá léta.
verše 26 až 28. Jednotlivý lidský život je z tohoto pohledu jen vlnkou v obrovské řece života, která proudí z věčného Boha. Na závěr se ještě žalmista potěší pohledem na obnovený boží lid, když řekne, budou zde přebývat synové tvých služebníků, jejich potomstvo bude před tebou stát pevně. Verš 29. Vraťme se k úvodním otázkám. Bylo řečeno, že žalm 102 je příkladem pokání jako změny smýšlení. V čem tato změna smýšlení spočívá? Jde o obrat z hrůzy a beznaděje k nadějnému pohledu na budoucnost, která je v božích rukou. Boží dílo neskončí katastrofou. Dokonce ani tak velikou katastrofou, jako byla v očích židů zkáza svatého jeruzalemského chrámu i města rukou nepřátel. Bůh má pořád své plány a trvá na svých zaslíbeních pro Izrael i svět. Dosavadním vrcholem těchto slibů byl příchod jeho milovaného syna, Pána Ježíše Krista na svět. Bylo by bláhové myslet si, že boží dílo stojí a padá tím, co se nám přihodí v našich životech nebo v životech našeho místního společenství. Ručitelem pokračování božího díla není ten nebo onen požehnaný bratr nebo sestra. I když jsme vděční za každé požehnané boží dítě. Ručitelem božího díla může být jedině sám Bůh, který je mocen i z kamení si stvořit syny Abrahamovi. Matoušovo evangelium, kapitola 3, verš 9. Záruka budoucnosti je v jedině samém Bohu. Ve světle této skutečnosti ani naše starosti, zápasy a bolesti nejsou tím, kolem čeho by se točil svět. A dokonce nejsou ani poslední skutečností v našem životě. Tou je opět Bůh sám, stvořitel, udržovatel a spasitel. Jsme součástí něčeho daleko většího, než si umíme představit. Něčeho, v čem se náš osobní úděl stává jen notou, notové lince hudební partitury, kterou složil a provádí ten nejvyšší skladatel a dirigent. Na rozdíl od noty, která je jen značkou bez vlastního života a jakékoliv iniciativy, je to s námi lidmi trochu jinak. Můžeme se stát do jisté míry těmi, kdo přispívají k zdárnému provedení božího díla. Je tento pro někoho možná trochu smutný, až depresivní žalm obsahuje osobní boží slib. Ten zní, a k modlitbě bezmocných se skloní, jejich modlitbami nepohrdne. Verš 18. Bůh slyší naše bolestivé a zmatené volání. Ne pro naše silné a rozhodné hlasy, naši zvláštní horlivost a nadšení, schopnost pěkně, dobře, jasně mluvit, nebo dokonce příkladný život a veliké zásluhy o boží dílo. Pamatujme, Bůh slyší bezmocné. Slyší ty, kterým docházejí slova. Slyší ty, kdo přes pláč už ani nemůžou mluvit. Kdo už jen těžko dostanou přes rty slova modlitby, protože rozkládají zklamání a pochyby. Slyší, protože je Bůh. Bůh, který nám svou přízeň definitivně zjevil v Pánu Ježíši Kristu. Pozvedejme se a posilujme tímto božím slibem. V Bohu je moc, pro kterou není překážka ani naše slabost a bezmocnost. Amen. Pane Bože náš, děkujeme za to, že přijetí našich modliteb nezávisí na tom, jak se krásně umíme modlit.
Jak umíme nádherně mluvit, jak silně umíme mluvit, jak umíme hluboce vyjádřit své myšlenky a pocity. Je nezáleží na tom, jakou sílu víry v sobě vzbudíme, ale že to všechno záleží ve tvojí moci. A děkujeme za to, že jsme opravdu jenom vlnkou na tom, v tom proudu života, který z tebe pramení. Ale tak tě prosíme za to, aby ty naše životy pluly do toho cíle, který jsi připravil, aby neodešly do prázdnoty. A prosíme tě, Pane, taky i za to, aby si nám dal sílu, podobně jako tomu žalmistovi, se vidět ne jako ty, kdo stojí nad věcí, ale jako ty, kdo nesou taky spolu zodpovědnost za bídu tady na tom světě. Prosíme za to, aby si nám dala takovou touhu a lítost nad tím, že tvoje dílo v našem okolí ani v naší zemi zrovna neskvétá, a aby si nás obnovil svým svatým duchem. A tak prosíme za to, aby tak si nás obnovil v tom pokání, který přinese opravdovou změnu smýšlení a té perspektivy, ke které se upínáme. Prosíme za to, aby jsme si byli schopni dívat nejenom na sebe a kolem sebe, ale především kolem sebe, a aby na nás lidi kolem nás mohli vidět ne tu sebezahleděnost, která je přirozená pro tento svět, ale pohled do výšiny k tobě i na druhé lidi kolem sebe. Amen. Nevěřím v Nostradáma, že s námi ze světa svět zmizí, že nutně jsme ti herci, jež viděl ve své televizi. Nevěřím, že na konci času čekají rozpálené pece a že ať žijem, jak žijem, padnem do nich přece. Nevěřím v pozitivní energie, že mohou sami něco zmoci, jsou jen posunkovou řečí, bez světla němé ve tmě noci. Nevěřím v New Age ani Old Age, věčnost neměří se časem. Nevěřím v pocity harmonie, v době kšeftu s lidským masem. Cítím však oheň ve svém srdci, cítím vánek na svém čele, cítím smysl i v tom zmatku, od pondělí do neděle. I kdyby nepřišla než smrt a prázdno, svou duši dávám sásku, věřím pouze ve tvé světlo, ve tvé bezpečí, tvou lásku. Nevěřím v realisty, nevěř, nač nesáhneš, zní strážná téze. Čím mají rádi své ženy a děti, když na lásku si sáhnout nelze. Nevěřím v ekonomii, krásu a velikost měří ziskem. Van Gogh v životě neprodal jediný obraz, Ježíš nevydal ani slovo tiskem. Nejrychlejší bezesporu, hledám směr, cíl a cestu, neustívám benzín do motoru. Nevěřím v politické strany, ty pravé nebo ty vlevo, stromy, co kdykoliv schodí ovoce, aby si zachránili dřevo. Nevěřím
samolibé církve zaslíbenou zemi dělí na políčka zášti. Nad nimi tleská rozděl a panuje ten bez tváře v černém plášti. Cítím však oheň ve svém srdci, cítím vánek na svém čele, cítím smysl i v tom zmatku od pondělí do neděle. I kdyby nepřišla než smrt a prázdno, svou duši dávám v sásku. Věřím pouze ve tvé světlo, ve tvé bezpečí, tvou lásku. Učitele, jsme zrozeni číst originál a stále hledáme překladatele. Nevěřím v chladné hvězdy, nevěřím v železný osud. Věřím, že z lásky může se státi, co nikdy nestalo se dosud. Nevěřím v sibyliny, byliny, trhané v měsíčních lukách. A že jsme ti z kostí a kamene, nad nimiž čas zavře se v mukách. Nevěřím, že jsme bezmocní a slabí, to jen příboj pochyb zatěl drápek. Jsme jenom kapky v moři, ale moře není z ničeho jiného než z kapek. Cítím však oheň ve svém srdci, cítím vánek na svém čele, cítím smysl i v tom zmatku, od pondělí do neděle. I kdyby nepřišla než smrt a prázdno, svou duši dávám v sásku. Můj milý Pane Bože, věřím v tvé bezpečí, tvou lásku. Thank you.